Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska pojedeme o Bayernu Mnichov. Klasicky vás zdraví údená dvojice Vlko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska tady máme Štěpána jako zástupce fanoušku Bayernu. Ahoj. Servus. No a Vlko, pojď nám říct, co dneska budeme probírat, o čem se budeme bavit, kromě samozřejmě Tuchela a formy Bayernu. Tak samozřejmě Tuchela a forma Bayernu bude ta nosná hlavná téma, kterou preberieme. Mali jsme tu nedávno Vojtu, s tím jsme dost veľa věcí prebrali. Teraz tu máme Štěpána, situace se dost dramaticky posunula skôr k tomu vyhadzovu Tuchela. A víme, že Štěpán obhajoval to, že vlastně Tuchel se stal manažérom, takže vypýtáme se ho na to, opýtáme se na to, ako je spokojný so sezónou, plus preberieme nějaké možné hráčske zmeny v sekcii Hero. Víme, že tam jsou nějaké údajné, teda sa rieši, že kým ich je pohádaný, rieši sa nový manažer, chlapci nám tu už vyhadzujú, že aj Ole Gunnar Solskjær je jednou z možností na interim manažera, takže aj takéto perličky budeme rozoberať práve na Hero časti. Každopádne, na YouTube začíname klasicky poradom na tabuľku. Keď sme na to pozerali s Vojtom asi pred 2 týždňami, tak sa na to pozeralo určite ešte trošku lepšie. Teraz tam už svietia dve prehry, konkrétne teda prehra s Bochumom, to je ten posledný týždeň, a prehra proti Leverkusenu, to je ten zásad, to je tá zásadná prehra. Čiže aktuálne teda Bayern stráca 8 bodov už na Bayer Leverkusen. Luky, ako sa zmenil tvoj pohľad od toho, čo sme mali vlastne podcast s Vojtom, a teraz, že ty si tedy hovoril, že je to stále možné ten titul, že je to vlastne blízko, sú to iba 2 body, vzájomný zápas, neviem čo všetko. Teraz sú tam 2 prehry, 8 bodov. Tá situácia sa extrémne zmienila, že jo? Proste prohra s Leverkusenem a zároveň i rozdílem třídy prohra, minimálne po herní stránce určite. A plus prohra s Láciem ještě v Lize mistrů a prohra s Bochumí, to už byla úplně taková jako poslední tečka. To jsem byl samozřejmě přesvědčený, že už to bude i poslední tečka pro Tuchela, evidentně zatím nebyla. Takže samozřejmě ta situace se jako extrémně změnila, jako diametrálně, to podle mě se bavíme úplně o nové situaci. Stále teda veríš, lebo ty jsi tam rozprával v tom podcastě s Vojtom, že no tak stále jeden zápas, Leverkusen proste sa nejako rozklepe, psychika, tlak, že proste to neustoja. 8 bodov už ustoja. No, ono jde takhle. Oni to nemusí ustát, ale otázka je, jak na tom bude Bayern. Protože i když to Leverkusen neustojí a Bayern bude prohrávat svoje zápasy, tak je úplně jedno. Zároveň ten tlak na ně bude mnohem menší, že jo? Že pokud tam prostě půjdou do té finální fáze s nějakým 8- nebo 10-bodovým náskokem, tak jsi v mnohem větším klidu, než když tam jdeš se 3-4-bodovým náskokem. Tohle jako je extrémní rozdíl i na tu psychiku. Víš, že Dortmund taky šel do posledního kola s tím, že ho musí vyhrát, pokud chtějí titul. A to je podle mě ten zásadní rozdíl, jo? Že prostě oni, když půjdou do posledních kol s tím, že mají náskok, tak to nebude ani zdaleka takovej tlak. Takže... Lebo si stále pověš, že máš ten pokus druhý. No. Přesně, protože si řekneš, že my jsme prohráli v pohodě. Máme dostatečný náskok na to, že si to můžeme dovolit. No. Takže pořád si myslím, že faktor konec sezóny bude hrát nějakou roli. Nevěřím tomu, že by Leverkusen dojel sezónu bez prohry. Tomu nevěřím. Ale otázka je, jak na tom bude Bayern. Pokud Bayern nebude zvládat své zápasy, tak... vlastně může být Leverkusenu potom úplně jedno, jestli 2x, 3x ztratí, pokud Bayern ztratí 4x. Klasická otázka, keby si máš teraz už stavit, tedy si rozprával ještě Bayern, teda by si už stavil na Leverkusen? Jo, teď už bych si sadil na Leverkusen, no. OK. Štěpán, trošku komplexnější na teba, keď jsme tu minule nemali. Ako ty hodnotíš aktuálnu sezónu Bayernu? S tým, že teda ste druhý, 8 bodov, vypadli ste, dá sa povedať, zahambujúco v pohári s vlastne nejakým treťoligistom, ak sa nemýlim. Plus teraz tu máte samozrejme prehru proti Láciu v prvom zápase. Samozrejme, to sa dá ešte veľmi jednoducho zvrátiť. Tak ako si ty spokojný s tým, čo vidíš? No, nejsem spokojený. Ty poslední 2 zápasy v Bundeslize to úplně otočili, pač když jsem poslouchal váš podcast, tak jsem ani vlastně s jedním z vás moc nesouhlasil, protože jste byli všichni proti Tuchlovi, takže bylo škoda, že tam nebylo víc názorů. Ale ten zápas s Leverkusenem, to všechno
jako schodil i vlastně taktika, systém, rozestavení. Ale to bylo furt o 5 bodů, takže naděje žila do toho zápasu v Bochumi. Mm-hmm. Teď už je to všechno, teď už se můžeme soustředit jenom na Ligu mistrů a vlastně jenom doufat, jo, jak jsem si směl nějakým lidem, co fandějí týmu, co jsou prostě leta na tom špatně, jako byl Arsenal, že jo, Liverpool dlouho nevyhrával titul, takže jsem kamarádovi Liverpoolu, co fandí Liverpoolu, říkal, že to je doufač, než to tam pak klub nastartoval, to je třeba 5 let zpátky, že každou sezónu může jenom doufat, tak teď jsem v téhle roli já, protože naštěstí máme Lazio, nejhoršího, asi podobně tým, co je teď mizéry, jako jsme my, takže pak bude další 14 dní, 3 týdny, může se vrátit nějaký hráči, Gnabry, Coman a k trenérovi se to podobně dostaneme. OK, takže ty nám trošku vyčteš, že jsme byli prostě proti Tuchelovi, ale tak trošku si už naznačil, že teraz si aj ty už tak trošku proti Tuchelovi po těch 2 týdnech. Jo, správně? Tak kdybych tady s váma byl, tak bych byl zpětně, kdybych si říkal, tak bych byl za vola, protože bych ho hájil. Mám tady důvody, proč hájím, ale líbilo se mi, jak Velko vlastně přišel se statistikou s bodama, protože to bylo vidět i vlastně před zápasem s Leverkusenem, kdy bylo studio v televizi, byl tam vlastně Jarolím, byl tam Fukal a Straka a tenhle trojlístek byly vysazený proti Tuchlovi de facto od začátku, už v loňské sezóně. A teď Jarolím po vlastně půlce sezóny říkal, o co jde, teď mají 50 bodů, teď Bundesliga je prostě jeden tým, co má 50 a bodů, druhý 50, to se v životě nestalo. A to jsem měl připravený já, on s tím přišel sám Velko, mluvil si o tom, že jestli tam nebyla negace vůči Tuchlovi kvůli vyhazovu Nagelsmana, a tak jsem to celou dobu vnímal, že prostě velká část fanoušků nesnesla Tuchla, protože z nějakého důvodu milovali Nagelsmana. A Tuchl byl prostě za nesympatiáka už předtím, než trénoval Bayern, ať to bylo třeba jeho působením v Paříži, potom v Chelsea, co si budeme povídat, ty dva týmy, ne, buď Chelsea hodně lidi jako milou, ale myslím, že patří mezi ty týmy, který nejsou moc v oblibě celkově, Paříž, že jo, prachy z východu, to samý Chelsea z Ruska a tak dále, pak se to teda změnilo, ale myslím, a on trénoval Tuchel zrovna tyhle týmy, takže já jsem ho měl spíš spojenýho způsobem v Mainzu a pak hlavně v Dortmundu, kde se vlastně zviditelnil, a proto jsem si říkal, že takovýhle člověk, co dokázal vytáhnout Dortmund ze srabu, kdy vlastně pod působením Kloppa skoro sestupovali, byli snad i na světových příčkách a on je zase dostal zpátky do Ligy mistrů a vlastně se o něm povídalo i v Paříži, že když ho tam teď odcházel, že ty hvězdy byly proti tomu. Takže já jsem ho jako takovej stmelovací prvek do té rozhádané kabiny po Nagelsmannovi, o čem se málo mluví, tak mi to přišlo jako, že jsem neměl problém s vyhazovem Nagelsmanna a s příchodem Tuchla. Mm-hmm. Luky, já jsem jako povedal Štěpán, že ten point podle mě tam dost výrazně načrtol, že prostě velká část fanoušiků prostě kritizuje Tuchla, lebo prostě on za to může v úvodzovkách, že vyhodili Nagelsmana. Toto samozrejme asi už teraz neplatí, pretože tam už reálne môžeme rozprávať asi o pádnych argumentoch, prečo teda Tuchla nevyhodili. Prečo teda Tuchla vyhodiť. Či tam už asi neprejde nejaký taký argument, že no, tak kritizujete ho, lebo ste mali radi Nagelsmana. No, podľa mňa pred 2 týždňami by to prešlo. A že to bol dobrý argument. Asi možná, jakoby jo, ale teď už je to prostě, máš k tomu i důvody herní a teď hlavně Liga výsledkový. A Liga mistrů. Takže teď už podle mě jako není ani moc o čem. No. Takže Tuchel teda out, Luky, za těba, keď tam tak rovno skočíme teda. Tak jako z mýho pohledu jednoznačně. Jakože on to samozřejmě může ještě otočit, jo, ale jako upřímně, bude úspěch to, že otočí zápas s Láciem? Samozřejmě bude fajn postoupit, jo, ale neřekneš, ty králo, tak to úplně rozbil, jak to je brutalita.
Jako okay. Samozřejmě budeš rád, když postoupí přes to Lazio, to jednoznačně. Ale otázka, no samozřejmě otázka je, když bude samozřejmě postupovat dál, tak na Lazio všichni zapomenou, každému to bude jedno. Ale je to spíš taková jako samozřejmost a nutnost jít přes to Lazio dál a podle mě už takovýhle zaváhání je dost napováženou. Štěpán, já si pamätám, že keď jsme robili podcast po tom odvolaní toho Nagelsmana, tak ty si našel prostě nějaké argumenty, které prostě byly pádné a mali nějaké opodstatnění. Tam si ho porovnával právě toho Nagelsmana a jeho výsledky právě s Nikom Kovačom, kde prostě nikto nenamětal, že Niko Kovač bol vyhodený. Tak se chcem opýtať, že ty si povedal, že už si to trošku zmenil, že už by si ho tak nezastával, ale si už tomto tak jasně presvedčený, že teda Tuchel má odísť, alebo musí odísť, alebo mal už odísť, alebo sa stále snaží ešte nejako veriť, po prípade brániť Tuchela, že on je ten správny? Po tý prohře s Leverkusenem ešte se mu dával... To bylo strašný, jo. K tomu, tam mě radilo to rozestavení a tak, ale stejně jsem si říkal, dobrý, vyhrajeme na Láciu, nebo neprohrajeme na Láciu a potom z Bochumí to bylo jasný, prostě 5 bodů. Ještě jsem si říkal, že Leverkusen, ať to bude těžký, když 31 zápasů neprohráli v žádný soutěži, tak najednou, že by začali ztrácet body a my po těch kolapsech bychom je najednou 100% získali, tak... Přišlo mi to už hodně špatný. Já jsem prostě do Leverkusenu sedl s tím, že se tam nesmí prohrát, že remíza by byla dobrá. A Bochum to úplně celý, to byla prostě, to byla tečka, ale i koho tam zase postavil, zase tam musel, Mekáno tam šel kvůli zranění. Mazraoui, jo, dobře, nebyl tam, ale nevystřelení na bránu na Láciu, nevystřelení na bránu s Leverkusenem. Kdybychom s Leverkusenem prohrávali 3-0 a měli bychom tam nějaký šance, ale bychom za ten zápas vytvořili toho míň, než si vytvoří tamhle Augsburg nebo kdokoliv, nebo i ta Bochum by tam měla nějakou příležitost. My jsme tam neměli vůbec nic. A když jsem viděl sestavu, kdo nastupuje, tak jsem si to nějak jakoby do hlavy nedal. On už to psal, vlastně tady Vojta, že čeká průser. Jo, to psal na náš společný chat. A já jsem, až jsem viděl, že hraju s tím Trojlískem, s Dajerem, prostě se třema stoperama. A Boyle hraje na levý straně wingbacka. Na druhé straně je Mazraoui, tak jsem říkal, pro boha, za toto jsem kritizoval i třeba Nagelsmana, když jsem si udělal statistiky, kdy vlastně Nagelsman nastoupil se třema stoperama a nehrál na klasickou čtyřku vzadu. Tak ty zápasy nevyhrával a Nagelsman to aspoň zkoušel dlouhodobě. A měl na levý straně nejvíce, že jo, který je schopný hrát levýho wingbacka, ale on koupí, nebo Bayern koupí Saša Boyle, přišel z Turecka, hrál tam pravýho beka ve čtyřčlenné obraně a ten člověk po jednom zápase v Bayernu nastoupí na levý straně jako wingback a napravo to hraje Mazraoui, takže jako to jsem nepochopil. Vůbec jsem to nechápal, pak to všichni potvrzovali, že ve studiu, co na to koukali, teď jsem našel článek Effenberga, který vlastně to taky nemůže pochopit, že nehrál Kimmich, který sice nemá formu, ale jeden z mála, vidíte, že tím klubem dejchá, jako třeba Miller, jasný, že jo, pak Gerecka umí dávat mimikou výraz, jestli se mu to líbí, nelíbí, Sané, ten blbě zpracuje balon a je z toho vysmátej. Tam prostě měl hrát Kimmich, neměl hrát Boyle nalevo, nevím, proč jsme kupovali Gurejra, který mohl hrát na levýho beka, on tam pak šel v 60. v 70. minutě, teď tam je přesně, tam šel vlastně Gurejro a ten Tuchel nepřehodil, aby šel Boyle na své pravý místo a Gurejro šel nalevo, takže pro mě jako úplně, já jsem si říkal, co ten Tuchel. Mě připomínal člověka, který ho nemá nic ztratit, takže jste v práci úplně máte už všechno uprdele. Nevadí vám, že vám vyhodně vám všechno fuk. A jako kdyby věděl o nějakém namlouvání a i z té pozice, co on má, vyhrál Ligu mistrů, vyhrál de facto v tým se stal nesmrtelným, tak si říkal, tyhle, tak já tady něco zkusím a buď budu slavný, že to jako vyjde. A když to nevyjde, tak já mám tady všechny úplně na háku. Já to prostě do teďka nejsem schopný pochopit, co tam s tím systémem udělal. On tak nehraje, neskouší ty hráče a on nastoupí s týmem, co 31 zápasů neprohrál. Co by měl normálně formu dostat se v Lize mistrů do 8. finále.
a akorát teda hraje Evropskou ligu nebo konferenční, to je jedno. A on s takovýmhle týmem experimentuje a dá prostě Mazraouiho na wingbacka a Boyla na wingbacka na levou stranu, kde nehraje, prostě absolutně nepochopení, úplně jsem z toho vyřízený. Já jsem si tady napsal sestavu, jak bych to postavil, koho tam měl, já bych dal na levo Gurejra, vzadu bych dal De Ligt Kim, Upamecano by vůbec nehrál, Upamecano byl zraněný, nevědělo se, jestli bude hrát, Kim se vracel z mistrovství. Takže u těchto dvou hráčů byl otazník a on tam nedal jedinýho zdravýho 100% stopera De Ligta. Ještě na Dyer, to je specialista na stopera. A dal tam Dyera, neuvěřitelný. Specialista na stopera. A Pavlovič dal vlastně dva góly v předchozích dvou zápasech s Gereckou, tak když už tam ten Kimmich neměl být na tom středu, protože věřil Pavlovičovi, což chápu, to se mě líbí, mladý kluk dal dva góly, tak ho postavil, tak mohl využít to a mohl dát Kimmicha na tu pravou obranu, kde hraje prostě i pod Nagelsmannem za Německo. Jo? Takže takhle a Kimmich by aspoň hrál, aspoň by ta duše týmu hrála a tam to začíná být špatný v kabině. Jako tam je to jasný, to, co se stalo na Glesmanovi, o čem se málo mluví, tak to stejný je teďkon. Tady je prostě kabina v torzu. Uprostřed by byl Pavlovič Gerecka, vpravo Sané, vlevo Musiala, před nima Miller a úplně vpředu Kane. Takže takhle to mohlo být rozestavění. A tím, že vlastně jsme měli wingbacka Mazraouiho a Boyla, tak o v tom okamžiku Sané a Musiala, nebo spíše Sané, Musiala nehraje úplně levý křídlo, že tam by byl normálně Coman nebo Gnabry, tak by hráli ale ty své pozice. A to jsem tenkrát vytáhnul s Nagelsmannem, že jakmile hrál Sané na křídle, tak to bylo dobrý, ale jakmile hrál se třema stoperama a s falešnýma, že jo, jakoby s wingbackama a pro Saného nebylo místo na lajně, tak to nebylo dobrý, tak ty zápasy nevycházely. A pro mě ten Tuchel se jevil dobře, jo, lidi hodně jakoby nadávali na to, jak se hraje, že ta hra nemá žádný systém, že to je prostě hodně o náhodě, i když góly svědčí o něčem jiným, on dal víc gólů než Guardiola, on měl nejlepší skóre. Tuchel, já jsem četl na facebookových nebo facebookových, na jakýchkoliv diskuzích, že jo, komentářích, jakože nedávají po Tuchlem góly, teď on měl 59 gólů po 20 zápasech. Takže sice si teda udělal 7-0 v jednom zápase a v dalším taky měl divoký výsledek, takže tam to nazbíral, ale prostě ty góly dávali. Tak mě bavilo, že konečně, vy jste to říkali v tom posledním podcastu, jste se mi smáli, kde je nejlepší hráč Bayernu. Kdo měl dres Bayernu? Bayernu, Saného, Práža. Yes. No, Leroy, vole. Leroy, my boy. Let's go. A úplně jste se mi vysmáli, přitom Vojta nadával... Richland football meister. No. Vojtěch nadával na toho, na Tuchla, nebo nadával. Prostě bylo vidět, jo, můžeme říct, že byl prorok, že to viděl správně, ale to já jsem, kdybych v tom podcastu byl, tak jsem vám říkal, vidíte, konečně trenér, ani Flick to nedokázal, ani Nagelsmann to nedokázal, dokázal to až Tuchl, že probudil po 3 letech Saného. A to byla pro mě jako... Ty vole, ještě pane, víš, na co se těším já? No. Až přijde trenér, který probudí Komana. To bude teprve kouč, ty vole. Ten až ho probudí, že bude produktivní, tak ne. To bude teprve jízda, toho začnu uznávat i já. Koman, to bude pro mě top kouč. Koman jenom nemá, no ne, jenom, prostě nemá střelu, no, prostě je to křídlo jeden na jedno fantastické, jeden z nejlepších, yes. Ale prostě nemá zakončení, on zavře oči a kope to i se tak blbě napřahuje, jo, on prostě nemá raketu v noze, jo, já nevím, jak to... Nevím, já si troufám tvrdit, že kdybych to narval, tak dám větší ránu než on, jo. On tam dá něco mezi, takže on nemá vůbec, ale jak přechází přes hráče, to je neuvěřitelný. Takže já jako no. Komana mám rád, jo. Takže to já ho budu bránit víc než samého, ale to nepochybu. Jako Koman je velká věc. Já myslím, můžu poprosit Discord, aby mi poslal jenom do chatu ty statistiky. My jsme si tady na Komana jsme věděli, že ho budeš bránit, tak jako jsme se tady bavili o Komanovi. Děkuju, už mi to poslali, počkejte. Já poprvé asi za 3 roky nahrávání já mám statistiky, já mám přípravu, já jsem vždycky jdu úplně random, ale teď jo. Já ti řeknu, jakože hráče, který měli v letošní sezóně víc gólů anebo asistencí než Coman, jo. Je to buď dali víc gólů letos, anebo víc asistencí, anebo obojeho, jo. Tak hráči. Elanga, Jamal, který přišel ze školky.
Rashford, který je asi nejhorší jako hráč. Hudson Odoi, ten mimochodem furt hraje fotbal. Mudrik, ten má stejně gólů. Pozdravujem na Ukrajinu. Joao Felix, který to dal v prvních dvou zápasech. Potom Brennan Johnson, který ho podle mě půlka Německa ani nezná. Diaby, tak nejzas taký překvapení. Pak i takový Nketiah, který podle mě hrál jako míňkrát, než možná nějaký borci v Bayernu, co vůbec nehrajou a ani je neznáme. Chakpo, tak to není taky překvapení. Depay, který v Atletiku skoro nehraje. Greenwood, který se vrátil z vězení a nehrál 2 roky fotbal, tak má 5+5. To má víc asistencí gólů. Arnautovič má stejně asistencí. Kiesa, který měl zase zlomenou nohu. No a je tady i Ross Barkley. Víc hráčů jsme nehledali, ale Ross Barkley třeba, týpek, který podle posledních 5 let nekopl do míče a hraje v Lutonu, který má stadion asi stejně lidí, jako má návštěvnost Lidl v Praze. Tak i ten má stejný statistiky jako Koman. To je jenom takový uvedení, protože Koman to je taková naše legenda našeho podcastu, tak jsem chtěl jenom takhle vytáhnout pár men takových legend, jako hráči jako Odoi, Barkley, Elanga. Překonává už jenom Gnabry se svým legendárním 0+0. Tak jenom tolik, že Koman má letos 3+3. Mám takový pocit, že má 3 góly a 3 asistence, takže... Takže to je jenom také. Jako má i náš oblíbenec, tak jsem chtěl tady ho srovnat s pár legendama fotbalovýma. Ale klidně pokračuj, Štěpy. Jo, tyhle si čísla jsou hrozný, co říkáš. Jo? Já teda toho nevím, kolik zraněný je teďkon. Vlastně myslím, že jsem počítal, jestli bude moc nastoupit na Láciu. Počítal jsem, že ne, že vlastně on se ještě vždycky léčí díl než ostatní. Takže, ale hrál tam hodně na to, aby měl jenom 6 bodů, no, to je málo. Ale opak toho byl Sané, kterýho vlastně jsem předtímhle taky už nedal dlouho, když říkal, že dal poslední gól, v říjnu, v listopadu je to možný. Přitom on dával gól za gólem, že ho z Musialou na začátku ještě. Takže to byl důvod, proč jsem říkal, vidíte, Tuchel konečně probudil a přišlo mi to právě spojený s tím, že to umí s těma hráčema, že je to dobrý psycholog, ale teď prokazuje úplně pravý opak. Hádá se mu tam asistent, že ho, kterýho si stáhnul z Paříže, potom z Chelsea, ten Maďar. Lev se jmenuje, shodou okolností, Lev, který další... V tomto případě Maďar je nadávka, alebo je fakt Maďar? Šolt Lev, ale okay. Vemte si, že Lev nebral... Velkou už se mám nasral, vole. Takový mustek. Oslý Lev nebral Saného ani na mistrovství světa, když byl tenkrát vycházející hvězda, co? V City, když přestupoval ze Schalke. Pamatujete si na to? Mhm. Pamatujeme. A potom proto vyhoreli na tom šampionátě. A já se k tomu vracím. Kdože ho tam nebral? Joachim Lev. Ten, co nevzal, čuchal, ne? Ten, co si čuchal prstů. Jo, ten, co si čuchal prstů. Takže tenhle trenér měl čich na to, že Sané nebude dobrý do kolektivu. A to byl můj hned první vlastně... Když moc mu to nevyšlo, když vole vypadli ve skupině, vole. To by asi mi nevyšlo i pak další, když už tam Sané byl, tak je vidět, že tam je prostě hlubší problém. Ale jako už tenkrát, když si to vezmu zpětně všechno dohromady, jak ten Sané se tváří, co to dělá, tak já kdybych byl s váma v podcastu před tím měsícem, tak bych hrozně hájil Tuchla. Bylo by to proto, protože má hodně bodů, protože vlastně měl... Tady mám statistiku. Při vyhození Nagelsmana posledních 9 zápasů uhrál Nagelsmann 5-3-2. Měl teda 50% úspěšnost ve výhrách. Mm-hmm. A uhrál v 9 zápasech tím pádem 5x3, to máme 15-3, 18 bodů. Pak přišel Tuchel, Nagelsmann byl vyhozený, protože měl v tohle stejné období, 18. února, měl Nagelsmann 43 bodů a Tuchel měl 50. Jo?
si řekneme, stejný počet zápasů. A Nagelsmann už měl šňůru v září, kdy hrál jedna... Co byste řekli Tuchelovi, kdyby hrál v srpnu 1-1 s Gladbachem, pak by hrál 1-1 na Unionu, pak by hrál doma se Stuttgartem, špatným Stuttgartem, ne letošním, co ved chvilku ligu pomalu 2-2, a pak by prohrál v Augsburgu 1-0. A mě psali lidi, který nefandí Bayernu, mají, ne, že by prostě, je jim úplně jedno, kdo jak hraje, prostě sledují fotbal, sázej, tak říkali, do prdele se s tím Bayernem, proč nevyhodí toho trenéra, kdo to trénuje, já říkám Nagelsmann, a oni to, já to ani neznám. To musí vyhodit, ne, ty vole, Bayern 5 zápasů za sebou nevyhrál, do prdele, co to je, tak tohle co mi říkali lidi, ne z té obce bayernský, že nechápali už tenkrát, srpen, září, a ten Nagelsmann to ještě trumfnul, že vlastně on ved 20. ledna ligu s náskokem před Dortmundem o 9 bodů. A ten náskok se rozprášil a když ho vyhazovali, tak ztrácel bod na Dortmund. Dortmund do toho na Bayern měl přijet v laufu. Ten Dortmund, co stáhnu náskok o 9 bodů. Představte si teď situaci Real Madrid-Barcelona. Real Madrid vede o 10 bodů a přijede Barcelona, která je dotáhne. Těch 10 bodů ztratí. Ztratil Nagelsmann 10 bodů. A potom, co přišel Tuchl, tak Tuchl odehrál v 9 zápasech výsledek 6-1-2, takže měl z 9 zápasů 6 výher a Nagelsmann měl z 10 zápasů 5 výher. To znamená, že já jsem jenom chtěl říct, že to, že vy říkáte, že Tuchl mále prohrál ligu, tak není, že Tuchl prohrál ligu. Tu ligu mále prohrál Nagelsmann, který měl 10-bodový náskok, přišel o něj a vlastně, když k nám měl Dortmund, co už byl vyhozený, že si jel zaližovat, radši místo toho, aby to, tak byl vyhazovaný. Jo? Takže jako já neměl problém s vyhozem Nagelsmanna. Nechápu, že lidi jsou z toho tak vyřízení, že prostě vyhodili jejich miláčka. A stejně teď už nemám problém s vyhozením Tuchla za to, co předvádí. Co předved s tou sestavou, s tím systémem proti Leverkusenu, co předved na Láciu, kde vlastně nevystřelil na bránu ani na Láciu. Takže on za 180 minut nevystřelí na bránu. A pak ještě prohrál Bochumy. To je jako, to je hřebíček do rakve, který teda ty šéfové, nevím proč, jako asi čekají. Nevím, jaký jsou námluvy s Alonzem, s jinýma, že jo, tam spíš ale bych typoval Liverpool. Nebo si bude chtít po titulu, jako ještě, do, nevím, má v klauzuli, že může odejít právě do Bayernu, do Realu, do Liverpoolu a Leverkusen s tím nenadělá nic. On tam má i Bayern v té klauzuli, o tom jsem nevěděl. No, tak hrál za něj, že jo, takže já myslím, že tam máte dnes ty tři týmy, ale to... Jako já vím, že má klauzulu na Liverpool a Real Madrid, ale Bayern jsem teda nikdy nezachytil, že by měl klauzuly. Tak my tady dospekulujeme, takže to... Nevím to nebo, jistě. Nebo na tyhle dva týmy jako to vyšlo jakože veřejně, že má klauzuly na Liverpool a na Real Madrid, takže o tom se jakoby ví. A tam se hovorí ale... o tom kvůli tomu, že za ty týmy, které jakože hrál. Logicky hrál za Bayern, tak ale teoreticky by to mohlo být. Ale překvapilo by mě, kdyby měl klauzuly na Bayern, že to v rámci Německa. Je to v rámci Německa, právě no. Otázka. Takže by to tam nemuselo. Jo? Takže vracím se k tomu, že jako nepochopím, proč ti fanoušci Bayernu jsou tak nadšený z Nagelsmanna, když měl horší body než Kováč, nenáviděný Kováč, a měl horší body než nenáviděný Tuchl. Prostě oba dva stojí za hovno. Potom tak si můžeme říct. Oba dva, ať jdou do prdele. Přijde Guardiola, ten získal nejvíc bodů. Cože? Říkám, ať přijde Guardiola, ten získal nejvíc bodů. To je pravda. Luky, ale ty si minule rozprával o nějakých argumentech, že sice OK, že teda že Tuchel má viacej bodů jako Nagelsmann, to byl prostě fakt. Aha. Teraz už nemám tu statistiku připravenou. Ale ty si povedal, že OK, ale že pozrime se na ty mužstva. Že jeden mal Čupa, druhý má Kejna. Čiže jasně. Toto nějako netreba zobrat do úvahy. To je extrémně obrovský rozdíl, když máš týpka, který prostě tam drtil ve Stoke, sestupoval do druhé ligy, pak nějakou haluzí přišel do Paříže, kde tam nějak random stavodní odrazil, tak dal pár gólů a absolutní haluzí začal v Bayernu z ničeho nic dávat góly. A versus týpka, který prostě posledních 8 let dá každý rok 25 gólů, že... To je jako extrémní rozdíl mít v týmu Kejna versus nemít v týmu Kejna. To je podle mě jako naprosto diametrálně odlišný tým. To je, jako když jsme nahrávali rozkecáno dneska a říkali jsme Mbappé
nebo Real bez Mbappého a Real s Mbappem. To automaticky je úplně jiná ofenzíva. Jako víš co, představ si, že máš v ofenzívě Saneho, který nemá úplně ideální formu, ale nějaký body ti tam dá. Pak máš v ofenzívě Komana s Gnabrym, který jsou prostě absolutně nepoužitelný. Jako dobrý, běhají tam, hezký, udělají kličku, ale k čemu tě je, že udělají kličku, když pokazí center nebo pokazí obecně finální přihrávku a sami dát gola nedokážou. Tak jako k čemu tě je tenhle hráč, to ti tam může běhat prostě Elanga, který ti udělá to stejný, nebo Adama Traore. Jako tu funkci, že budou běhat tam a zpátky a budou toho vypadat zajímavě, dokážou oni a dokáže to i Odoj. Ale reálně jako nemají finální fázi, ani jeden z nich. A plus je v útoku ještě Čupo, kámo, to jako vůbec není jako nic jako top. Jakože kdo z té ofenzivní fáze, tak se tam mohl spolehnout jedině na Musialu a Millera. To jsou jediní dva hráči v ofenzivě, na který se jako mohl spolehnout. Jinak jako na nikoho. A teď ten rozdíl je tam, že teď, když ti tam přijde Kane, tak ty máš prostě záruku, že ty se nemusíš bát. To by ani nemusí trápit, že Coman má 3+3 a Gnabry je celý rok zraněný. To by to ani nemusí trápit, že ty máš týmu toho Saného taky, ale máš týmu Kanea, který ti ty zápasy prostě rozhoduje sám. Na druhé straně Luky, ale třeba povedat, to je dobré, chlapci píšu, ale mal jsem to jako myšlenku, že OK, že Kanea jsme vypíchli, to je prostě za mě tiež fakt, ale na druhé straně, že aj tí hráči okolo Kanea síce sa možno výrazne nezmenili na súpiske, ale zmenili sa tým, ako tí hráči hrajú. Akože Gorecka, a kto je trénoval? Minulého... No jasne, ale to je jako fakt, že on jakoby je trénoval, chápeš, tí hráči. Jako Nagelsmann dostal víc z tých hráčů. Víš, akože... Alebo tí hráči proste všeobecne, že proste išli aj dole, že niekedy tam som aj chcel pomaličky prejsť, že vlastne aká veľká vina to je práve na trénerovi. Ako ja tu samozrejme idem teraz rozprávať, že Kimmich je nekvalitný, že nevedia hrať futbal a podobne, ale... Ale to ja s tým ako nesúhlasím, pretože to je proste vina na... trenéra tohle, pretože proč byl Kimmich jakoby extrémne dobrý pod Nagelsmannem, pretože to okolo ní bylo postavené. A kto nejvíc jakoby v úvozovkách brečel nebo byl smutný, když odcházel Nagelsmann? No Kimmich, pretože Nagelsmann toho týpka miloval. A my sme ho všichni milovali, pretože ten Kimmich byl pod ním neuvěřitelný. Ale je to všechno iba o trénerovi, Luky? Já neříkám, že je to všechno o trenérovi, ale za mě jako to prostě jde za trenérem, jako jednoznačím, že má lepší kádr a horší výsledky. Jako. Mm-hmm. A předvedená hra je taky horší, tak za kým jiným by to jako mělo jít? Víš, že to nebylo o tom, že by odešel nějaký klíčový hráč. Víš, kdyby to bylo, že odešel Lewandowski a on to převzal tu sezonu bez Lewandowského. Kámo, neřeknu ani slovo. Kdyby to převzal, že odešel Lewandowski a má Čupa, kámo, já jsem ticho. Já jsem naprosto ticho. Jenomže v téhle pozici nebyl Tuchel, ale byl v téhle pozici na Nagelsmann. Byl v té pozici, že jim prodal, že mu prodali nejlepšího hráče, jeho, a odmítli ho nahradit. To byla pozice prostě Nagelsmanna. To je jak nahradili ho Real Madrid Manem, obľúbeným naším. Už. To jsem chtěl, jo, ale to je jak když Ronaldo nahradili Courtoisem a přišel Vinicius, kterým bylo 14, že jo, a nedodělal ani základku pořádně. Víš, jakože, chápeš, to prostě nebyly náhrady a samozřejmě, že potom přišly jakoby problémy, že to je jako přirozený. A Nagelsmann byl v té pozici, té přestavby toho, že teď nemáme Lewandowského, po 10 letech. Kdy prostě to byl ten největší problém, jo? A jasně, ta sezona nebyla ideální a byly tam jako prostě faily, byly tam ztráty, jak už říkal Štěpán, ale kamo, jaký trenér by to dal bez Lewandowského, jo? Jakože neříkám, že to bylo nereálný to zvládnout, ale za mě bylo přirozený, že přišel nějaký pokles po tom, co jsou non-stop na vrcholu a teď ti odejde hráč, který ti každý rok dává 30 gólů. Tak kdyby ho hned nahradili Kaneem a Nagelsmannovi se nedařilo, teď říkám, naprosto oprávněná kritika. Ale oni ho nenahradili Kaneem, ale hrál tam Čupo a odmítli ho nahradit. Prostě odmítli ho reálně nahradit. A to je ten můj jako největší problém, no, že prostě Nagelsmann neměl, nebo Nagelsmannovi nedali ty hráče, který on chtěl, nebo respektive nejde ani o ty hráče, který on chtěl, ale prostě oni mu odmítli nahradit nejlepšího střelce za posledních 10 let, který každý rok pravidelně dával goly a řekli mu, nikoho ti nenahradíme, kadr je dost dobrý. A přišel Tuchel, najednou nebyl problém vypláznout 100 míčů za Kanea a samozřejmě je to vidět, protože ten týpek je jako absolutně jinde. Že jo? Takže já jsem jako přesvědčený, že být tam teďka Nagelsmann a mít tam Kanea místo Čupa, tak jsou to jakože určitě jako naprosto rozdílný týmy. No. Mm-hmm. Štěpán, ty si povedal, že teda obaja stojí za hovno, že aj Tuchel, aj Nagelsmann, ale vždycky teda, keď sa rieši trenér, tak sa vždycky musí riešiť aj tí hráči.
Tak aký podiel viny na to má práve tá hrácka časť? Že proste je to fakt iba Tuchelom, alebo aj tí hráči proste asi nehrajú tak dobre? Neviem, skúsa k tomu vyjadriť, či aký podiel viny na to má práve ten hrácky káder. Či už to bude iba o Tuchelovi, alebo kľudne aj k tomu Nagelsmanovi, ak sa vrátime. Jo, za mě stojí na hovno kvůli rozpadu kabině a je to u obou dvou a teďkom Práža vlastně mluví o týmu, že měl horší tým Nagelsmann a já ale koukám na ty posily loni vlastně před tou sezónou, kterou Nagelsmann začínal a on měl neskutečný jména, který se teda nezařadili mezi hvězdy a já byl s tím přestupem spokojený. Odešel Lewandowski, to jsme všichni tušili, ale za jednou stranu jsem si říkal, ten bude hrát maximálně jednou dva, nahradí se, čekal jsem, jestli někoho koupí, nekoupí, bylo to blbý, koupili toho mladýho Tela, kde se zase teďkom vracím k chybě Tuchla, protože nechápu, když on nastoupí v pár zápasech, má skvělý statistiky, kolik minut mu stačí na gól a on najednou ho 10 zápasů skoro nevyužívá, když tam bylo taky nějaký zranění. Ale vracím se k těm posilám pro Nagelsmana. Byl tam Mazraoui, byl tam, a to mě nejví, ten byl v té opozici proti němu, a to je Gravenberg. Gravenberg, co si u nás vůbec neškrtnul, vy máte pocit v Liverpoolu, kde sledujete víc anglickou ligu než já, že to je takový Niemand, který měl nastupovat jenom do poslední minuty třeba každý třetí zápas? Máte pocit, že ten Gravenberg, co hraje za Liverpool, má hrát takhle málo? Proč ten Nagelsmann ho tam nedal? Proč ho tam dal v 93. minutě? Tam mu to začalo. Začalo mu tam Nagelsmann. Začalo mu tam Neuerem. Tyve. On se sere do 36-letého hráče s trenérem brankářů. Jo? Nevím, jaký měli svoje osobní vztah s Neuerem. Ale to byla další podpásovka pro tým. A já jsem si tady vyhledal, co tam bylo za hráče, který byli na straně Nagelsmanna a pro, takže vy jste správně řekli, že Kimmich byl jeho miláček, tam se měli rádi. Pak Gerecká byla to de facto defenzivní řada, De Ligt, který ho si přivedl, že jo, Upamecano, a pak je takový za mě na hraně Pavard, že Pavard, ten už odcházel půl roku, ten byl většině nasranej. Jo, tomu vadilo, že hraje pravýho beka, chtěl hrát střed a zrovna, když vyhazovali Nagelsmanna, tak hrál pár zápasů ve středu, což se mu líbilo, tak byl na té straně vlastně Nagelsmanna. Ale za mě to je jako nula, protože tam se vidělo, že odchází. Když to proti Nagelsmannovi je, někdo bude říkat, že to je bulvár, že to jsou blbosti, ale no je jednoznačný, že jo, tam se pak ještě k tomu zpětně vraceli. Takže on si udělal největšího nepřítele de facto v legendě týmu a pak tam byl Gnabry, Sané, Musiala, Cancelo, Mané. Takže jemu přišel Mazraoui, jemu přišel Gravenberg, jemu přišel Mané, jemu přišel Matis de Ligt, o kterém jsme vůbec nikdo nečekali, že by mohl přijít po Upamecanovi, který přišel půl roku předtím. Matis de Ligt a pak mu přišel Tel. Takže v ten moment, teď když to vezmete zpětně, tak vy ty hráče nepamatujete, na Gravenberga jste si nespomněli. Mazraoui, že jo, nějaký prostě, jo, spíš hroznej než to. Ten zahrál skvěle jenom na mistrovství světa, to říkal váš trenér, vaše legenda v Manchesteru, že největší chyba je rozhodovat se, ale to už bylo předtím, to jsem jenom taková suvka s Poborským a tak, že to je vtipný, že on vlastně si říkal, že jeden blbej přestup byl Poborský, když jsem viděl dokument s Poborským, nebo nějaký pořad a on tam dával jako Fanta akorátního smůlu, že mu tam dal Begem, ale to úplně přeskakují nám. Takže za mě ty posily pro Nagelsmanna nebyly vůbec špatný, jenom vy budete furt se točit kolem na Kaneovi a vlastně na to, že tam neměl žádný útočníka, ale ten tam góly měl, že jo, prostě, nevím, jak se to mohlo stát, ale Choupo-Moting tam ty góly dával, ale že prostě nedá vůbec prostor Gravenberchovi, jsem vůbec nepochopil. Co si, jak hraje v tom Liverpoolu? Jakože za mě Gravenberch je jakoby dobrý fotbalista, tomu vůbec jako neberu v Liverpoolu, jako nehraje v základu, ale nastupuje prostě z lavičky. Ale je to samozřejmě ovlivněný jako i zraněníma a nějakou jako konkurencí, která prostě v té záloze Liverpoolu je jako přirozeně menší a plus tam hrajou na tři pozice, takže on tam má jako víc kde hrát, zatímco v Bayernu mohl nastoupit jenom místo Gorecky. Prakticky nikdy jinde nastoupit nemohl. Zatímco tady může nastoupit jakoby na dvou postech, takže jako jasný, že tam hraje víc, ale jako není to tak, že by si řekl, tak ten je nezastavitelný, brutální hráč a tak dále. Je to prostě mladý kluk, který střídá dobrý výkon se špatnýma, ale určitě to není někdo, na kom jako stojí hra Liverpoolu a určitě je to náhradník, který jakoby
který nastupuje, ale je to jako jasný náhradník a v klíčových zápasech, jako pokud jsou všichni zdraví, tak určitě nemá na základ. Ale podívejte se, kolik má minut v Liverpoolu a kolik měl u nás. No to je právě, já jsem to nechápal. Nejsem žádný psycholog. Máš rozdíl těch dvou pohárů, víš? Že ty máš rozdíl prostě dvou pohárů, to je první věc. A další důležitá věc je, že on může nastoupit na dvou postech, protože Liverpool hraje 4-3-3 a mají tam dva střední záložníky, takže on může nastoupit buď za Szoboszlaye nebo za Hakpa. Zatímco v Bayernu mají méně zápasů v lize, o jeden ligový pohár míň, plus ještě může hrát jenom na jedné pozici místo Gorecky. Takže on buď nastoupil místo Gorecky, nebo nehrál. Zatímco v Liverpool těch příležitostí jako je mnohonásobně víc a jasně, jako, že tam hraje mnohem víc. Ale jako určitě bych neřekl, že prostě to je nějaký jako úplně hráč, který ho úplně jako, že mysnuli, že prostě Gravenberg by nějak extrémně posunul zálohu Bayernu. Jako, že to, možná za pár let, ale teď určitě ne. No. Já na to chci ukázat to, že prostě to za mě... Já neříkám, že v Liverpoolu dělá zápasy, ale prostě když koupíte hráče za 30 milionů v Ajaxu, co hraje každý zápas, tak musí dostat víc příležitostí. My jsme měli Gerecku zraněnýho, my jsme tam měli Zabicra, který nejednou občas hrál celý zápas, co pak přišel v půlce sezóny k vám. A stejně on ho vystřídal třeba v 90. minutě. Já když to vidím, já je lituju ty hráče, když tam střídají, že tam musí jít, jak nějaká vonuce ty vole, co přišel z Ajaxu v 92. minutě. Tak jsem si říkal, to ten Nagelsmann je kokot ty vole. Že ho tam prostě dává v 92. minutě, to tě nasere ty vole ve 20 letech. A on to udělal několikrát, jo, takže já se na to koukám takhle a říkám, já to nechápu, jako. To jakože za třeba, když byl Gorecka zraněn, tak já s tím jako souhlasím, ale nemyslím si, jakože by to byl nějaký jako brutální, nebo že tohle by bylo něco jako rozhodující u toho jako Nagelsmanna, že jako zrovna Gravenberg nehrál, že... Ne. On jako, když už přicházel do Bayernu, tak naše otázka s Vlkem byla, kde sakra bude hrát, je tam totální přetlak. Že prostě nám nedávalo smysl, proč šel do Bayernu. Že nám to prostě nedávalo smysl, že ta záloha podle mě byla ale tak pevná a prostě Kimmich nestřídá tam, vole, takže jako těžko, no, tam kde. Ale abychom se nebavili o Gravenberchovi, to asi nemá nějakou zásadnou rolu, já myslím, že ty pointy byly správně povedané, tak mám možnost zaujímat to, že... Luky, já jsem chtěl už trošku pýtal v rozkecánu, ale možná i tu, aby jsme to mali pohromadě. Štěpán teda povedal, že už teda nie, ty vravíš tiež teda už nie. Prečo sa tak rozhodol podľa teba Bayern, že ešte mu vlastne dali šancu, dali priestor? A či to možno aj nie je tak dobré, že proste všetci vieme, že tá éra proste Bayernu raz skončí. To je proste fakt, skôr či neskôr skončí. A že či práve nie je dobré proste ponechať toho manažéra, prejsť si tou érou, kedy to proste nevíde, už taká éra proste v Bayerni niekedy bola, a proste pokračovať tej práci. Či na to Tuchel nie je dobrý? Nevím, a tohle jsme hlavně v rozkecánu ani neřešili. Ne? Ale řešili jsme právě tu prvou část otázky, tak vždycky to ještě potom rozviněm, že aha. Či vlastně chápeš, alebo nechápeš, že ho tam drží, to nechápeš, OK. A že prečo, či tam nie je taký ten argument, že prostě jako podržte, ten tým si prechádza alebo prejde nějakou prestavbou, že každý cyklus prostě končí, a chápeš? Jo, jakože za mě prostě mu čas. Tuchel není trenér do přestavby. Že takže Tuchel žádný prostě čas. Ti dokáže vyhrát zápasy, když máš jako silný kádr. Je to prostě turnajový trenér. Ale on v žádným týmu neudělal přestavbu. Když Chelsea udělal takovou přestavbu, že ten tým po něm skončil úplně rozpadlej. Jakože, jako chápeš, OK, vyhrál Ligu mistrů, velký úspěch, vytáhl si hráčů maximum, ale kámo, Tuchel je ten poslední, koho bych chtěl na svou přestavbu svého týmu, když to jako skončí na prostě. Ale už jako to myslíš, že prostě odvali Nagelsmana, dali obrovskou důvěru do Tuchela, tak či to nie je dobré, že mu prostě dají ten čas? Chápeš, že prostě, že ho podržia, mu to doprají dost času. Či to nie je správné rozhodnutie ho ještě podržať? Já bych ho nepodržel, ale jakoby... pokud nemá jinou možnost, tak jako je to takhle, je to lepší, než ho vyhodit a nevědět, co máš dělat. To je určitě lepší. Mm-hmm. Ale myslím si, že je to jenom o tom... No. Že ta emergency možnost nějakou nie je. Tu chlapci vždycky posílají Solskjaera a tak. A tak Flick samozřejmě jde do Barcelony a podobně.
Potom tie veľké mená, tie asi často nevezmu teda nejakú interim pozíciu, respektíve budú chcieť asi skôr začať od novej sezóny. To je proste fakt. A mne tak on to napadlo, že však proste, že dali mu obrovskú dôveru, tak logicky, už keď mu tú dôveru dali, tak či nie je lepšie ešte možno trošku stoj, čo stojí, proste fakt ešte veriť v nejaký, povedzme, zázrak. Ja tu nesom žiadny zástanca Tuchela alebo niečo, no, absolútne nie. Ale že či to nerobia v tomto smere akože tako dobre. Samozrejme sa to môže vypomstiť, nemusí, môže, ale Čechy to aspoň trošku nedáva zmysel. No. Jak jsem říkal, mě to dává smysl v momentě, kdy nemají vyřešenou variantu. Nedávalo by mi smysl ho vyhodit v momentě, kdy nevíš, co máš dělat. Takže pokud oni ještě momentálně neví, co mají dělat a neví, koho by vzali, tak ať ho prostě, ať mu prostě ještě dají tu důvěru, jakože jo, ale myslím si, že kdyby byl k dispozici top manažer, o kterém by oni byli přesvědčení a věděli by, že chce, tak Tuchel už je venku. Spíš si myslím, že je to čistě jenom o tom, že oni jako nemají jinou variantu momentálně, nebo lebo nemají ještě takovou variantu, o který by byli přesvědčení. Lebo ja to ešte otvorím myšlienku, že vlastne tá kríza Bayernu v úvodzovkách, kríza, tu bola už aj minulú sezónu, akurát sa to trošku zakrylo tým jedným titulom. Vieš, teraz je tu do toho všetkého ešte výborný, akože Bayer Leverkusen, ktorý to tiež tak trošku možno odkrýva, čo je možno teraz dobré pre Bayern, ale že či proste aj Bayern si nemusí prejsť takouto nejakou zmenou, nejakým netitulom, a že či toto je fakt reálne akože dôvod na zmenu manažéra. Neviem, preto podľa mňa tie problémy, alebo veľa tých problémov, ktoré Bayern má aktuálne, tu podľa mňa boli už aj v minulej sezóne, akurát sa to nakoniec nejako zamaskovalo tým titulom, že to tak trošku zalepilo oči. Keď neviem, či zrovna maskovanie titulom v Bundeslige je to správne, ale určite to nejakú úlohu zohralo, aspoň podľa mňa. Štepán, chápeš, prečo ešte držia Tuchela, alebo aké argumenty možno za tým vidíš? To sa řek práža, proste nemajú alternatívu. To je úplne to je celé? Takže tým pádom mu neveria. Nevěří, já tomu samozřejmě budou pro média a pro všechny dělat jako, že věří, ale já si myslím, že to může být i důvod, proč ten Tuchel má na háku, za mě to má na háku, protože už ví, že příští sezónu tam třeba nebude. Protože ty lidi, že jo, je to všechno provázané, znají se, jako tam se šíří informace, kdo koho, jestli se i bavili s Alonzem, to všechno může na mě to tak přijde. Jako si s toho dělám prdel, že to má už úplně uprdel, tak tam dělá i takovýhle systémové věci. Že buď to vyjde nebo ne, že už mu to je úplně fuk. Mm-hmm. I ty prohlášení, co má, jako. Ale já si chci vrátit ještě k jedné věci, a to je přesně opak té minulé sezóně, kdy měli Tuchla, který ho chtěli už historicky. A taky se říkalo, že Tuchl by mohl jít do Realu Madrid za Ancelottiho, který půjde do brazilské reprezentace. Jo, a to všechno, on už jim několikrát uniknul. Jo, když byl v Paříži a končil Kováč, tak už ho chtěli pak znova, takže to byla právě ta možnost, že už s tím asi měli nějaký námluvy a čekali na přežitost a teď ztratili 10 bodů, tak si říkali, máme ho tady vymyšlený, ho půjde od příští sezóny, ten těžko porazil, jo, takže to takhle vzali. A teď úplně se to obrátilo, někdo se to může smát, že se jim to vymstilo, protože abych ještě to dal co si myslím, takhle smarli. Já kdyby ho nevyhodili, tak bych s tím taky problém neměl, loni. Jo, já jenom ukazuju, jak je nenáviděný Tuchl a jak je milovaný Nagelsmann. Ale kdyby nevyhodili Nagelsmanna, tak já se s tím problém neměl. Vyřadil Paříž, byť Paříž byla ideální soupeř na osmifinále, aby si na tom udělal jméno, aby ti všichni mohli říkat, ale si pořádně Paříž, protože že jo, Messi už vyhrál mistrovství světa, všechno, všichni za Zenitem, jo, tlustej Neymar a tak dále, takže to byla ideální možnost porazit velkoklub a vlastně nejjednodušší moment, jo, který přišel pro Nagelsmanna, ale stejně bych neměl problém, kdyby tam byl dál. Já jenom lidem říkám, že nemám problém s tím, že vyhodili Nagelsmanna, jako nemám problém s tím, kdyby už potom na všem vyhodili Tuchla, i když jsem před 14 dny byl úplně na druhé straně a s těma bodama, co měl, pragmatismus jsem si říkal, no a co jako? No a co, já jsem fandil Bayernu před 30 nebo před 25 rokama, kdy jsme hráli za Hitzfelda, profesorsky vyhrávali jsme 1-0, nebylo to žádný a já jsem prostě Magora, jsem fanoušek, já se raduju z vítězství z gólu a to, jestli někomu porážíme 5-0, 5-1, tak mě to svým způsobem ani nebaví. Já říkám, že mě nebaví házená košíková ve basketbal, protože tam furt padají koše, seberem, ale já si chci radovat z gólu, když vyhraješ 1-0, tyhle, tak je to nádherné, do prdele. Jo, skáka tam jak to, takže mi tohle to nevadí, takže já jsem byl, jo, hraju blbě, ale máme 50 bodů. Druhý tým 52, nikdy to v Bundeslize nebylo. Ještě v momentě, to je ještě vlastně k tomu, co spolu furt řešíme, jestli vyhrávat v Bundeslize je dostačující, jo, nebo jestli to je farmářská liga a tak.
Teď ta Bundesliga teď nabrala do koeficientu nejvíc bodů ze všech lig, víc než anglická liga za podzim. A v téhle konkurenci ten Tuchel dokázal mít 50 bodů. To tam Guardiola hrál s mínými mandama před 5 rokama, vole. Jo, teď vyhrál Frankfurt Evropskou ligu a ty týmy z Bundesligy jsou konkurenceschopný v evropských pohárech s dalšíma týmama, takže de facto ten Tuchel dokázal a i Xabi Alonso dokázal udělat vlastně tyhle ty body v sezóně, kdy ta Bundesliga na tom nikdy takhle dobře v evropských pohárech nebyla. Takže to byla zase další, jako pro mě jsem říkal, do prdele, co jsou z toho, co jsou hotoví, co jsou tak proti Tuchlovi ty fanoušci. A hlavně v Česku, jo, protože komunikuju s lidmi, i co jsou v Německu a ty, když jeli na Leverkusen, se koukat, tak nikdo na Tuchla neřekl křivý slovo. Jo, takže my jsme tady extrémně kritický, i jako ty fanoušci Bayernu, jenom když se nedaří a de facto nechtěli 12. titul, že radši chtěli vyhodit Tuchla, jenom proto, aby byl nový trenér a to, že má Bayern 12. titul, tak de facto jim je jedno, přitom já to beru jako Juventus měl taky 9 titulů nebo kolik v řadě a teď je 5 let v prdeli a další leta nemusí být. Ty lidi to berou jako samozřejmost a já se tady i díky těmhle podcastům snažím říct, že to není samozřejmost. Že ne, že jsem prostě prohrával s Magátem 5-0 s Wolfsburgem, že jsme pak s Hitzfeldem klesli v evropské lize, jsme dostali 3-0 ve Petrohradu a další 2 roky jsme skončili. I Evropskou ligu jsme hráli, vole. Jo, tak prostě vemte si, kde jste vy s Manchesterem, co byste si řekli v té éře tenkrát za, no, Fergusona. Do prdele, za Sira Fergusona. Co byste řekli, jako že Manchester bude tolik let v prdeli. Jo, a třeba si toho nějaký fanoušci těch titulů nevážili, protože už to brali jako automat. Ne, není to automat, je to prostě neuvěřitelná doba a škoda, že o ten titul přijdeme. Škoda, že jsme 12 let neprohráli s italským týmem a musel přijít Tuchl, jakože teď už budu vyhraný proti němu, který nevystřelí na Láciu na bránu. My jsme, vole, tenkrát prohráli finále s Interem v roce 2000, že jo, 2010, ne, to byla, to začínal yes. Miller, jo. A další rok jsme měli na lopatkách, my jsme vyhráli zápas u nich na Interu a v odvetě jsme doma prohráli 3-2. A to byl poslední zápas, kdy jsme prohráli s italským týmem, pak jsme porazili Juventus, porazili jsme Inter, když jsme sekli ze skupině, že jo, tam se nás bál každý ve skupině a my jedeme s Láciem, s 10. Láciem nebo 8. Láciem, úplně v prdeli týmem. V italský lize teď prohráli s Boloňou a on tam nevystřelí na bránu, vole. Tak to úplně otočilo mý smýšlení o Tuchlovi a říkám si, on to má všechno u prdele, protože hrát s Boylem, levýho wingbacka a napravý s Mazraouim a prostě hrát tam s Dyerem, to je poslední tyčka, tak to má všechno u prdele, on asi fetuje, vole. Já nevím, vole. To úplně zabilo Tuchla, úplně otočilo o 180 stupňů smýšlení o něm tím zápasem prostě s Leverkusenem, co tam postavil. Systém, který nehrál celou sezónu, tak on tam dá 3 stopery na nejlepší tým Bundeslize. Nepochopitelný. A jestli to vždycky nedělají ty čupky, co kolem jsou. Předtím jsme měli Nagelsmana, co se zamiloval, vej do nějaký, vole, krávy, vole, tam lyžovat, vole, za Innsbruck, vole. A to samý tenhle sen si našel nějakou sexbombu. Takže my vždycky prostě narazíme na takovýhle magory prostě zaláskovaný, vole. Když jste si předtím nezapíchali pořádně, já nevím, ty vole. No tak já jako přemýšlím, proč tam dát 3 stopery s Dyerem, ty vole. A Boyla, vole, třeba chtěl ty typce naznačit, že má zem o trojku, že jo, s Isagrou nebo s někým. Říká, ale dám 3 stopery, třeba to pochopí. Ne, prostě říká, že je úplně vymrdaný, úplně, ale doslova, on je úplně vymrdaný. On myslí jenom, vole, konečně si pořádně, vole, zašukal asi za celých svých 50 let, teď mu je 50 let, tak mu, a vyhrál ligu mistrů, tak mu je všechno fuk, jo. Teď slyší námluvy Alonso, jo, slyší furt nějaký keci. Teď on normálně měl rozhovor a oni se ho ptali teďko v této situaci, co by tomu řekl, kdyby jako trénoval Barcelonu, teďko jak tam, že jo, Xavi řekl, že skončí. A on řekl, že by to bylo fajn, že by se mu to líbilo. A já si říkám, ty vole, on je jak ten Šik. Ten Šik, co přestoupil, vole, do AS Roma. On přestoupí do AS Roma, ty vole. Z Janova. Juventusu neprošel zkouškama. Tam na to přišli. A on přestoupí do AS Řím a ve třetím rozhovoru řekne, ty vole, že by si chtěl vydělat víc peněz, že, to štáhne, že by chtěl hrát jednou za nějaký velkou klub jako za Real Madrid. Tak si říkám, ty vole, co to je za debila? Co to je za debile, jak tohle to může říct, ty vole? A to samý, vole, mi řekne Tuchl, vole, tam někde, vole, my jsme v píči, ty vole. Leverkusen před náma. A on ti řekne, no, Barceloně sluníčko, tam by se mě líbilo. Tak ty vole,
To přeci říct nemůžeš, ne? To přeci říct nemůžeš. Je to jako blázen. Jako já takže jsem smál tomuhle rozboru, já jsem to hned říkal Vlkovi nebo posílal nebo něco, no jak to tam chtěl do Barcelony. Já říkám, ty krávo, to byla velká věc, no, jakože, jak to tam pustil, že by šel do Barcelony, víš, že viděl tam, že Xavi vole místo a říkám, jest, tak jdu tam. Chlapci, budeme ještě nějakých případných teda adeptů vašich vytúžených, alebo který se rozpráva rozoberat na Hero, ale Luky, ještě jedna otázka, alebo dvě otázky, ok. Prvá, že veríš, že toto ještě Tuchel může zvrátit? Nie, že či jemu osobně veríš, ale či existuje nějaký, jakože, že čo by musel urobiť, že by to dokázal zvrátit? Že by si možno získal fanoušikov? No jasně, bolem. Tak jakože, hele, ono, ten recept je naprosto jednoduchý, vyhrávat zápasy. Takže v tom podle mě není žádný jako tajemství a pokud... Hlavně asi v Lize mistrů, vyhrávat... ne? Jo, primárně v Lize mistrů, ale teoreticky i v Lize, prostě on pokud prostě udělá sérii, že dokonce ligy nestratí ani bod, tak mu nikdo podle mě nic nevyčte. I kdyby nakonec ten titul nevyšel, víš? A kdyby od teďka do konce sezóny v Lize nestratil ani bod, skončili o dva body druhý, myslím si, že 99% fanoušků přivře oči. A nemusel by to být, a mohlo by to být že úspěšný, ale mohlo by to být akceptovatelný i bez trofeje. Že by vypadli třeba v semifinále ligy mistrů, a o dva body byli druhý s tím, že by udělali brutální spanilou jízdu, ale Leverkusen by ztratil jenom párkrát, takže absolutně tomu nevěřím, ale tohle je podle mě cesta, jak si může získat fanoušky jako na svou stranu. No. Mm-hmm. A tvoje taká predpověď, že jako to vlastně s Tuchelem dopadne, verí, že to dokáže zvrátit, že na to má schopnosti? Ne, absolutně tomu nevěřím. Jakože, hele, v Lize mistrů se může stát cokoliv, jo? Tam prostě nikdy nevíš, ale upřímně... Teraz hrajú s Lipskom najnovšie. Lipsko sice nemá nejakú úplne že extra formu v tej lige, ale proste je to ťažký súper asi na to na tú situáciu. No jasne, ale ako neříkam, že nemôžu poraziť Lipsko, ale spíš mi jde o to, že mu nevěřím ako dlouhodobě, že by dokázal zvrátiť tú situáciu. To jedine, že by Leverkusen začal brutálne strácať a že by si to proste prohráli sami ako minulý rok Dortmund. Že minulý rok Bayern nevyhrál titul, Dortmund ho prohrál. A jedine tak, podľa mňa, no. To znamená potom, že keď ho prehral vlastne ten titul Dortmund, tak to znamená, že ani ten Nagelsmann takú dobrú robotu neurobil, nie? Či? On ten titul ale akoby Tuchel získal, že jo? Ja sa nebavím o tý sezóne předtím, ale myslím ten minulý rok. No jasné, ale tak tam to dosť by som povedal, že kazil hlavne teda ten Nagelsmann. Tak ja len vravím, že ne, ako chápu, ale tak minulého roku predával... prehral titul Nagelsmann, tak toho roku prehral Tuchel, že to nie je až taký veľký... Ja ťa teďka neslyším, pretože sa mi vybilo sluchátko. Prepad. Ale jenom doplním teda na závěr jenom YouTube tu moji poslední větu, že Nagelsmann jakoby tam samozřejmě jakoby ztrácel, nebyla to ideální jakoby sezóna, ale na druhou stranu prostě předával to Tuchelovi s jednobodovou ztrátou, s tím, že on tam udělal ještě několik ztrát do konce sezóny, že to prakticky jakoby podělal a potom jo. No a potom prakticky to úplně jakoby zabil na konci, kde tam bylo několik jako dalších ztrát, takže tak. A já vás neslyším, takže se s váma loučím, ale klidně tam dejte ještě poslední point na, yes. Na konec. Štěpán, a čo ty? Veríš ještě, že to Tuchel dokáže nějako zvrátit? Ne, mu se rozsypala kabina. My jsme ještě tohle co vlastně neříkali, jak vypadal Kimmich, teď po vystřídání v 60. minutě. Miller hrozně nadával, jakože se jim daří v tréninku, ale podle mě to je na takový profesionál, že to prostě nebude tam házet přímo do kamery, tam už se vlastně po ní poučili. A je to ještě možná hlubší problém, než odcházel Nagelsmann, tak ta kabina se mu prostě sype a to nejde, z toho není cesty zpět, takže oni možná to budou chtít nějak dokopat, ale kamarád vlastně má ženu, která sleduje fotbal jenom tak sporadicky a teď mi napsal z Bochumí, Jano na to kouká a jít přijde ten Bayern vlastně pomalej. Jo? A ono, kolikrát i ten pohled prostě ženy, takhle, když tam i jezdí byla s náma prostě, jo, extra v Mnichově za éry Ribéryho Robena, tak to je prostě, jsou úplně rozsypaný a nevím, vlastně jsem byl proti těm názorům, až se mi to
eklovalo, kdy vlastně lidi říkali, že má prohrát s Leverkusenem, aby jsme vystřídali trenéra, tak jsem si právě říkal, že to je to neuznávání těch titulů, jo, těch 11 v řadě, že to prostě není prostě správně, že za mě, když fandilo Bayernu i na olympijském stadionu 15-20 tisíc lidí, jo, z kapacitě 70 nebo 63 nebo 50, nebo kdy tam bylo 59 a nějak tak nějaký číslo kolem 60 tisíců, tak by prostě nikoho nenapadlo, jako aby náš tým prohrál, jo, po takovýhle, takže to se mi nelíbilo. Ale úplně jak má v rutím kouzelný proutku, prostě po té blamáži, po tom Leverkusenu a potom vlastně po té prohře na Láciu a teďkon jsem furt žil v tom, že vyhrajeme Bochumy, jsem trošku doufal, že Heidenheim poločas s Leverkusem a Heidenheim byl 1-1, byl 0-0, že by mohl škobrtnout okamžitě Leverkusen a nepotvrdila by se ta výhra. Takže jsem furt žil, ale potom, co znova prostě Bochum, i když tady si můžeme říct, proč jsme tam, že ok, no dát gol, ale znova on se tam na tiskovce tuchl, že se to lámalo u té šance Kejna. To zase prostě, tyme, tak on nám dá 25 gólů z hovna, vole. A ono tam zase sejme. A kdo, čí to byla chyba? No Upamecana, do prdele, Upamecano. Upamecano už žral na City, tak jsme si říkali s kamarádem v Alpách, jsme na to koukali, já tam řval, vole, na celý středisko před zápasem, vole, celý zase nažavený na výhru, že to prostě dáme, jo, když hrajeme na City, tam Gnabry vlastně měl jedinou šanci v poločase na 1-1, nebo to bylo za stavu 0-0, už nevím, než nám dal Rodri gol. A ten kamarád, co kouká na fotbal a nefandí Bayernu, tak říká, ty vole, ten Upamecano, do prdele, jsme říkali v poločase, ten musí jít ven Upamecano, ty tam hoří, ty vole, ty tam hoří, ty, to nemůže být možný. A ono tam dá i do odvety. Ono tam dá i do odvety, kde to zase posere. A to Upamecano, to je furt, a my tam máme Delichta, zdravýho Delichta. Takže je problém s Delichtem, je problém s Kimmichem. Je tam problém prostě ještě, teď nevím, vole, ten Tel, vole, by taky měl podle mě dostávat víc příležitostí než Choupo-Moting. Prostě je mladý, je mu 19, 20 let a ono je Choupo-Moting v 35 letech prostě. A to jsem psal kámoši, no, co si myslíš o sestavě s Bochumem? Říkám, ty vole, hraje zase na dvě devítky. My tam máme Kejna a my tam máme Choupo-Motinga. Říkám, teď už tohle jsem jednou psal a nevyšlo to a poslali jsme to. Říkám, ty vole, to se mi nelíbí. A říkám, a proč tam, kdyby tam byl Tel, tak ten je do mezi, kdy ten udělá na lajně, udělá prostě, jo, hráče, umí to sklepnout, je technický, tak je to prostě dvě devítky, ale jedna je hratelná, ale ne, že tam máme Choupo-Motinga a Kejna. Takže to je podruhý. A když si dohledáte zápasy, když tyhle si dva hráli spolu, tak jsme taky prohráli. Takže ještě si dělá prostě u těch mladých hráčů, jo, ten Tel už loni prostě hrál na můj vkus, mu tam, kdo jsme měl dávat víc příležitostí, teď v tom pokračuje Tuchl. Takže u mě se normálně s tou Bochumí změnilo to, že jsem nemohl vystát ty fanoušky, co si přáli pro hru v Leverkusenu. A já jsem najednou prostě přešel na to a říkám si, ať po tomhle zápase vypadne, ať tam jde třeba klidně Mourinho, kterýho jsem prostě do Bayernu nikdy nechtěl, ať tam jde kdokoliv, ať prostě změní jim teď na chvilku myšlení, ať je tam ta falešná forma, protože to je jediný, co nám může zachránit krk. Že tam okamžitě přijde kdokoliv, jenom aby vyčistil kabinu a vzduch v kabině a aby ty hráči začali prostě... To je jediná možnost, jak tuto sezonu zachránit v lize mistrů, protože i když se zvládne přejít dnes přes Lazio, tak prostě nezvládneme další kolo. A jediná... Prostě moje naděje je, že prostě vypadne trenér a nakopne to úplně nový vítr v kabině. Právě o tom novom vítr v kabině se budeme, vetre, sorry, se budeme bavit vlastně v té hero časti, kde se pozrieme ještě na ty nějaké případné možnosti, kdo by tam mohl jíst, kdo by tam nemohl jíst, koho by si možno přijal Štěpán. Já tam mám ještě jednu otázku připravenou právě na ten herný štýl, jako hrá vlastně Tuchel, takže o tom budeme rozoberať, alebo toto budeme ještě rozoberať, teda v tej hero časti. Luky, neviem, či ťa počujeme, priznám sa. Nepočujeme. Luky tam má nejaké sluchatkové problémy. Každopádne Štepánovi ďakujeme, teda, že prišiel. No a my sa teda presúvame ešte na našu hero časť, takže bežte tam. Čaute. Takže prostě někdy to má být, a když to vezmu, která je příčina, tak mi nepřišlo, že Mané by byl problémový hráč. Když to Sané měl problémy s prstem, vlastně v prdeli s lévem, jo, pak měl problém. No vlastně, pak měl problém s Guardiolou, i s Guardiolou měl problém, i ten Guardiola ho nemohl vystát, vole. Jo, a pak se popral s Manem, vole, tak kde je chyba? Myslíte, že je chyba, vole, na straně Maneo, Guardioli, léva, vole? Já myslím, že ne, já myslím, že prostě ta chyba je bude u Saného.
Takže Zidane, to bylo charisma, to byl prostě, to byla osobnost, vole, jo. Messi to umí s balonem, všechno hezký, ale ten nemá kolem sebe takovou auru jako Zinedine Zidane. Takže pro mě vysněná posila, to přeplácení vyvrcholilo příchodem Saného, kdy se muselo dát Neuerovi 18 milionů víc než Sanému, Müllerovi 17,5 milionů víc než Sanému, Komanovi 14,5 milionů, Delicht 14 milionů,